Ne, to umím ještě. Nesem vám noviny, poslouchejte. Betlémské královny, pozor dejte. Slyšte je plně a neumilně, slyšte je plně a neumilně. Ale, hezky to musíš pocítit, ty to budeš hopem. Co ještě další? Pak je ještě nějak to, ne. Ano, jsem vám noviny a narodil se Ježíšek, vesel, vesel, z růže kvítek vykvétá. Radujme se z života čistého, z rodu královského. No to. Nám narodil se Kristus Pán. No to je skoro jak z palíšku, opravdu. Co ještě? Ne, já nevím, ty jsi byl dílo ze školy, veď? Tak by si to měl pamatovat. Co tam ještě bylo? Pak je to, ne? Pak je to a ty Váro na tu masu. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbat. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbat. A ty, Janku, na tu karku, já nevím, A tu kárku. Ježíšku, panáčku, já tě musím kolíbat. Ježíšku, panáčku, já tě musím kolíbat. Ty vole, tady se nakupuje ve velký. Oni se nedají pokojně na ten šedej den, veď? Já mám blinker tam, takže ty musíš jet. Ty vole, viděla jsi to? Jo, ty vole. Tak kdyby jela s kamionem, nebo já nevím. No, ty vole. A ty tady děláš co? Pane bože, lidi! Ale to není normální tohle. Co? Já myslel, že bude prázdný parkoviště, nebo No, já jsem myslel, že tak ve 12 zavírají, ale ne, v 5 zavírají. A úplně na píču.